Čau balomináti a balominátky, nejvíc očekávaný video na tomhle kanálu. Protože furt mi chodí zprávy prostě, s jakým dronem lítám prostě, jaký máme vlogovací foťák, čím natáčím b-roll prostě a co používáme za mikrofony a takový. A fakt je ten, že na tohle video jsem se chystal už teda jako, myslím si tak minimálně rok, rok a půl, dva. Tak konečně je to tady. Začneme asi rovnou s dronem, jo? Nebudu to natahovat, chci to udělat nějak stručně, rychle a tak. Dron Mavic Pro 2, dělali to ještě ve verzi Zoom, místo Pro byla verze Zoom, která měla prostě jinou tu kameru a uměla zoomovat, jenomže tohleto Pročko má palcový senzor, takže je to obrazově trošku někde jinde než to Pročko, tak proto jsem šáhl po téhle verzi, která sice nemá zoom, ale má prostě ten lepší senzor a umožňuje to fakt jakože za prvý točit v horších světelných podmínkách, ale hlavně ten obraz je prostě úplně někde jinde oproti tomu zoomu. Co bych k tomu řekl? Hele, začnu asi negativama, které mě na tomhletom dronu seru. Sere mě na tom, že to mega zrní, jo. Já natáčím ve V-logu, nevím, jestli to znáte, to je takový jakože prostě obrazový profil, který je úplně plochej. A vlastně je to super v tom, že to umožňuje velký dynamický rozsah. To znamená, dynamický rozsah je ten rozdíl mezi těma tmavýma a světlýma scénama. Takže člověk je schopný zachytit díky tomu nízkému kontrastu obrovský dynamický rozsah, což je pak super, protože prostě pokud má třeba scény, které jsou vysoce kontrastní, třeba jako jsem teďka já tady v tom lese a natáčel bych tady jakoby ten opačný záběr, který je na oblohu, tak prostě máme tmavý stromy, světlo oblohu a ono je vlastně těžký jako zachytit jak detailně tu kůru těch stromů, která je v těch tmavých částech, tak zároveň prokresli třeba mraky, které jsou v těch světlých částech, jo. To je taková jako taková disciplína, ve které se fakt jako pozná prostě kvalitní technika na natáčení nebo na focení. No, takže chci říct, že tenhle ten dron prostě díky tomu, že natáčím do toho obrazového profilu, jak jsem říkal, do toho vlogu, tak mi umožňuje pak v postu s tím docela fest jako hejbat různě s barvama a s tou expozicí a ze všim. Takže to je jako super. Akorát je blbý, že vlastně tím, že člověk v postu hejbe hodně s tím kontrastem a takový, tak se hodně často prostě ukáže jakoby nedostatek toho senzoru, nebo prostě, že ten senzor zrní. A to je právě to, co tenhle ten dron dělá, že i když natáčím na to native ISO, tak prostě ten obraz bývá dost často v těch tmavších částech jakoby toho obrazu, v těch, co jsou jakoby tmavý, tak bývá dost často zrnitý, no. Takže fakt mě to celou dobu vlastně, co ten dron mám, tak mě to sralo. Než jsem teda pochopil, naučil jsem se, že musím točit v tom vlogu a mít to spíš jakoby lehce přeexponovaný, protože já jsem byl vždycky zvyklý, když jsem netočil prostě ve vlogu, ale točil jsem třeba v takovým tom, já nevím, cine D-like a tak, tak jsem byl vždycky zvyklý to mít jakoby spíš podexponovaný trošičku, jo, a v postu si to vytáhnout, protože v přeexponované části se prostě detaily nikdy nezachytí, ale v té podexponované části se ty detaily zachytí. Takže pak, když to člověk v postu trošku zesvětlí, tak vlastně dostane ten uměle, jakoby tak vytvoří ten efekt toho většího dynamického rozsahu a to no. Což teda jsem se naučil, že prostě v tom vlogu tohleto člověk dělat úplně nesmí, protože tím, že to hodně podexponuje, nebo hodně prostě, že to podexponuju, tak jsem zvyklý, tak vlastně si sám jakoby dodávám tu zrnitost do těch tmavších částí toho obrazu. Takže to jsem se naučil jakoby exponovat spíš jakože akorát, anebo trošku to přeexponovat v tom vlogu, to je dobrý. Ale přesto jsem se prostě toho zrnění úplně jakoby nezbavil, jo. Když prostě jsou některý, já nevím, třeba tady natáčím nad lesem nebo něco, tak prostě mi ten les jako zrní, jo, proti té obloze a to. Takže co jsem udělal nakonec, koupil jsem si do Premiérka Neat Video, což je takový jakože plugin, je neuvěřitelný, fakt jakože to je hrozný psycho. Mimochodem, jestli to nemáte a jestli prostě jste už trošku na jiném jakoby levelu na tom vyšším a až to vás to, že prostě máte sice třeba takovýhle dron, který prostě nebyl zrovna úplně nejlevnější a že zrní a tak, tak je možnost to ještě prostě v postu díky třeba tomu Neat Video zachránit, protože ten Neat Video to je prostě neuvěřitelný, jo. Funguje to na tom principu, že vy si tam prostě dáte nějaký ten vzorek toho klipu, který chcete jakoby upravit,
a vy naučíte ten program na to, vlastně jak ta kamera nebo ten dron, jak zrní, on se to naučí a vlastně ví, co přesně má pak z těch dalších klipů jakoby odstraňovat, jo. Je to hrozná alchymie, ale fakt jako od té doby, co to mám, tak to používám prostě furt a dostávám z toho tak krásný záběry, že jsem na to hrozně pyšnej. Takže to byla taková první věc, co mě na tom docela štve. Druhá věc, co mě na tom štve, tak nedrží mi prostě rovně směr. Jo, když letím rovně proti kameře, tak prostě, nebo proti kameře, když letím rovně proti něčemu, tak má prostě furt tendenci jakoby mírně zatáčet, což mi prostě hrozně vadí. A nevím, jak mám prostě docílit toho, protože já jsem na tohle to fakt jako OCD, tak nevím, jak mám docílit toho, aby prostě ten dron letěl fakt úplně rovně. Takže já vždycky musím ho jako kdyby trošičku prostě snažit se, ať trošičku zatáčí, jak kdyby doleva vlastně tím letí rovně, no. Ale tohle bych prostě si představoval, že když prostě ten dron pošlu rovně, tak rovně poletí, no. Tak tohle je takový jako podle mě nedostatek. Zkoušel jsem to kalibrovat, zkoušel jsem s tím dělat všechno možný. Prostě nepřišel jsem na to, proč tohle to prostě ten dron dělá, jo. Není to nic výraznýho. Like si toho vůbec nevšimne, jo, protože prostě lajci stejně s dronem lítej stylem, ty vole, tam se podívám a víš co, neřeší ten jemný ten cinematický pohled prostě, jo, že v tom videu prostě nechceš ty prudký pohyby a takový. Takže like jako to nepozná, likeovi to je úplně jedno. No, mě to prostě, tím jak říkám, že jsem OCD, tak mě to prostě vadí a prostě vždycky jsem z toho na nervy a kolikrát prostě ten záběr dělám třeba prostě třikrát, než se trefím tak, jak si ho fakt jako představu, že by měl být. No. Takže to je další věc, co mě na tom štve. Třetí věc, co mě na tom štve, tak je, že nikdy, nebo ne nikdy, ale dost často se mi stává, že nemám rovně horizont. Jo. Což prostě byl problém prvního dronu, co jsem měl, ale to bylo pochopitelný, to se bavíme prostě kolik let zpátky. První Mavic, co jsem měl, tak ten mi to dělal taky, že prostě neměl úplně rovnej ten horizont. A hele, tohleto prostě nastavoval jsem ten gimbal, všechno, stejně se mi stává, že prostě jednou mám horizont tak, jednou tak, prostě a to stejně musím v postu upravovat. Což není nic zásadního, ale tak jako by člověk by očekával od věci, která stála tady 50 litrů pomalu, tak by očekával, že jako fakt už to budou mít vychytaný, že prostě ten horizont to bude umět prostě dát do roviny. No, tak tolik asi negativa k tomuhle dronu, jinak za mě teda fakt, jinak sami pozitiva, jo, je prostě úžasný. Ten obraz z toho je fakt nádherný, já vám tady budu určitě teďka dávat nějaký záběry, to ani nemusím říkat, prostě ty už tam stejně běží ty záběry určitě. Ty záběry z toho jsou prostě uchvatný a díky tomu člověk, že natáčí v tom vlogu, tak se s tím dá hejbat s tím obrazem, prostě úplně neskutečně, jo, ten color grading. Je to fakt bomba, fakt jsem z toho hrozně nadšený. Samozřejmě představili Mavica 3 Pročko, který je zas úplně někde jinde. Tak jako nechal bych si to líbit, no, jenomže hele, jako to prostě nejde, jo. Tohle jsem kupoval vlastně v Oregonu, když mi spadl do řeky tam v Portlandu dron, tak jsem prostě, víš co, nemohl ochudit vás ve vlogách, co děláme na Livemore, tak jsem vás nemohl ochudit o tu máčku, takže tehdy jsem vychytal naštěstí na Black Friday. To byla taková zhoda okolností, že jsem vlastně s tím mrdl do té vody na Black Friday, takže jsem vychytal ten dron, že stál, já nevím, řádově třeba o $300 méně, než normálně stával. A koupil jsem ho, ale prostě ty vole, jako my nemáme takový views, abych prostě mohl každý rok kupovat nový dron a takový, no. Takže teďka mi to fakt jako docela sere, že ta trojka, protože ty záběry jsou z toho úplně krutý. A právě co se mi na něm líbí, tak to, že už tolik nezrní. Koukal jsem na nějaký záběr, vypadá to, že fakt si s tím zrněním dali jakoby na to pozor a že fakt jakoby už je to ten čip tam zase o hodně jako lepší. Takže jako chtěl bych, no, ale jako hele, začíná někde na 50 něco tisících, když chceš ten Flymore combo, tak ten stojí snad 72 litrů, takže to je jako úplně sci-fi, no. Výdrž na baterku, hele, super, nevím, co bych tomu řekl, no, má to mrdučí del, což prostě úplně jako nevyužívám. Kolikrát mě to spíš jako sere, že prostě letím záběr a zapomenu si je vypnout, víš co, a letím kolem nějakého třeba stromu, budovy nebo něco. A i přesto, že prostě vím, že letím dostatečně daleko, že letím prostě třeba 5 metrů daleko, tak ten dron stejně jakoby chytne schýzu a prostě zastaví se, aby do toho nemrdl nebo to, takže musím to zase letět znova ten stejný záběr a prostě vypnout to, no. Jinak fakt mě jako nenapadá moc, co bych tomu řekl, no, spolehlivý to je, oproti Mavicovi jedničce je to úplně někde jinde, měl jsem předtím tu Mavic jedničku a vlastně teďka zpracovávám záběry z Ameriky, co jsme měli z dronu i tady z Kanáru
všechno si to chystám, jakože dřív jsem to dělal tak, že vždycky jsem někde zadronoval, hodil jsem to do kompu, když jsem stříhal vlog, tak jsem tam ty videa nasypal, vystříhal jsem si z toho ty části, které jsem potřeboval, udělal jsem na tom korekci barev, udělal jsem na tom color grading a prostě mrdl jsem to do vlogu a už mě to nezajímalo. No, jenomže docela nedávno jsem začal jakoby nahrávat ty videa z toho dronu do těch knihoven různých, víš co, a zkouším jakoby to monetizovat tímhletím způsobem. No a prostě tak jsem začal ty záběry zpracovávat, no a teď jsem prostě vyčerpal všechny záběry, co jsem natočený s tím Mavicem 2 v té Americe. No a dostal jsem se do chvíle, kdy vlastně byly záběry z toho Mavica 1, ne? A prostě když už teďka jsem jako fakt s tím Mavicem 2 tak daleko, a už jsem fakt jako prostě se to naučil dobře prostě barvit ty videa, víš co, a zpracovávat a to, tak najednou vidím, jak moc chyb jakoby ty videa z té Mavic 1 mají, jo. Protože to prostě ta Mavic 1 měla teda obraz oproti tomuhle fakt jako děsnej, hrozný. A přitom si pamatuju, když jsem si ho koupil, tak vlastně to bylo, já jsem měl předtím nějaký ten 3DR solo dron, na tom byla GoPro 3 kamera. Takže Mavic 1 prostě proti GoPro 3, ta kamera, ta kvalita, ta obraz byla úplně jinde a byl jsem z toho hrozně nadšenej. Dneska prostě si říkám, ty vole, ježiš, ten Mavic má ta jednička úplně děsnej obraz. A prostě tak no, takže fakt jako člověk se posouvá prostě a učí se nový věci a tak no, takže jo, prostě chtěl bych trojičku, ale budu se muset asi chvilku počkat, než to slevní na nějakou rozumnou cenu a tak no. Mám k tomu dvě baterky, mám jednu náhradní jakoby, klasický ovladač, nemám ten od toho DJI s tím displejem, asi bych ho chtěl, protože si myslím, že by to mohlo být stabilnější, než prostě mít to přes telefon, jo? Protože já jsem předtím měl teda Samsung S7 a stávalo se mi, že se mi to rozpojovalo různě a tak, což je docela nepříjemný, když prostě člověk letí a najednou spadne ta apka, nebo tak. Oproti třeba Mavicovi jedničce to padalo mnohem míň častějc, ale přesto se to prostě stalo. No, teď jsem si nedávno koupil S20 Samsunga. Tak jsem teďka čekal, než mi z Česka přišla, protože tady to prostě bylo nesehnatelný. Jakože redukce na kabel vlastně z toho, co to tady je, tady je nějaký USB mikro a vlastně na té S20 už je C-čko, že? Takže jsem čekal, až mi prostě přijde tady ten malý bazmek, jo, to vidíte, ne? A vlastně od té doby, co to přišlo, protože to přišlo teprve teďka nějak před týdnem, tak jsem ještě nelítal, no, takže nevím, jak by to bude fungovat s tou 20, ale věřím tomu, že s tím Samsungem s tou 20 to bude lepší, no. Hele, jinak se omlouvám za ten obraz, jako já jsem si vybral úplně nejdebilnější místo, kde budu natáčet video, jo. Protože tam u nás hrozně foukalo dole, u moře, tak jsem vyjel tady dohor, jakože prostě tady to bude jistota, že tady fouka nebude a ono tady nefouká, ale jsem tady v mracích, no, takže tady asi přede mnou možná budeme já chvílet chvilkama mlhá a tak. Hele, já jsem říkal, že to budu držet stručně a kecám, že je to hrozně. Kolik tam máme? Ty vole, 18 minut, že to je hrůza. No, jdeme dál, v rychlosti. Máme dva foťáky. Tohle to je foťák, který máme vlogovací, je to M50, Canon M50, Canon EOS M50. Je to ta první verze, teďka, nevím, asi před rokem představili M50 2, jakože druhá verze, druhý vydání, který si myslím, co jsem koukal, tak se nějak jako úplně zásadně nelíší. Co bych k tomu řekl? Hele, za mě je tohleto nejlepší foťák v dané cenové kategorii, co asi existuje, jako jo. Za prvý prostě, já vám řeknu, co mě na tom baví. Mě na tom baví, my jsme vlastně předtím měli jako vlogovací foťák Canon EOS 70D, což je, není to full frame ještě, je to zrcadlovka, není to ještě full frame. A ono samotné to tělo vážilo asi prostě 300 kg, když na to člověk dal nějaký objektivy, tak prostě byl a nějaký stativek a to, tak byl někde na kilo a půl a ta. A to se prostě při tom vlogování, když fakt my jezdíme, cestujeme a různě někde prostě chodíme nebo to, tak to se fakt pronese. Takže já jsem fakt vždycky, jako mě to sralo, že prostě to je tak těžké a to, a vždycky jsem říkal, hej, já chci na to vlogování. Kde kecáme prostě a člověk to nosí všude sebou, tak si fakt něco kompaktního, lehkého, chci to prostě, jsem takový typ člověka, co má rád věci jako relativně jednoduchý, zbytečně to nekomplikovat, jo. Snažit se ten proces, tenhle ten jakoby, co nejvíc jednodušit. No takže jsem strašně dlouho vybíral prostě, co bych chtěl jako za nějaký kompaktní foťák, jakoby nemyslím kompakt, ale jako kompaktní jako velikostně a váhou na vlogování. No a tak jsem koukal na nějaký takový tehdy ty, já nevím, co to bylo, G7, Lumix, víš co, nebo co to je, G85, jo, to jsou takový ty bezzrcadlovky, malý a tak.
Jenomže mě prostě hrozně nesedí ten obraz z těch Panasoniků. Nelíbil se mi ten autofokus a takový, jo. A prostě člověk, když má Canona, prostě 70Dčko, který má dual focus, víš co, ten, teda ty duální pixely, na ten autofokus. A vyzkoušel si tenhle ten autofokus, co mají ty Canony, tak prostě nemůže prostě jít do Panasonika, protože prostě s tím autofokusem nebude spokojený. No takže jsem furt hledal a najednou vlastně tehdy do roce 2018, myslím, že byla novinka, představili M50, což je bezzrcadlovka, není to zrcadlovka, je to vlastně jak kdyby kompakt, ale s výměnýma objektivama, bezzrcadlovka, jo, já koukám ten obraz, na to bude dobrý. No, představili to tehdy, úplně šokující vlastně Canon, co umí 4K, víš co, v takovémhle malém těle. A to, hele, na rovinu, 4K na tomhle foťáku je vlastně nepoužitelný, jo. Protože 4K to umí jenom v 25 framech za sekundu, což já natáčím videa 29:97, jo, takže už tohle je takový jako pro mě neblbý, že bych musel vlastně přejít na třeba těch 25 frameů nebo 24 frameů. Což někdy do budoucna asi plánuju, ale ono stejně jde o to, že při tom 4K nefunguje právě ten autofokus, ten duální, teda ten z těch duálních pixelů, ale funguje autofokus jenom klasický na bázi jakoby kontrastu obrazu. Tak jak to má většina foťáků a prostě ten autofokus tenhle ten stojí prostě za prd, jo, protože ten autofokus, co má ten Canon, je mnohem lepší. Nevím proč prostě, jestli to nezvládá prostě ten chip nebo něco zpracovávat vevnitř ten procesor, ale prostě ten autofokus nefunguje, ten dobrý autofokus nefunguje při 4K. Za druhý při 4K prostě se ten obraz hrozně vlní, jo. Já nevím, jak se tomu jako správně říká, ale prostě člověk pohne s tím foťákem a ten obraz se tak jako zavlní, jo, vypadá to jak prostě z nějaký laciný akční kamery, takových těch napodobenin GoPro a tak. No jako fakt jasný, takže na 4K tohleto je absolutně nepoužitelný. Ale umí to Full HD, a umí to Full HD až na 60 snímků za vteřinu, takže ideální na slow motiony, jo, že člověk natáčí na 60 snímků za vteřinu, pak to zpomalí prostě na 30, no nezdár, tady přišel nějaký kamoš, pak to zpomalí na 30 snímků a má to prostě, má tam jakože poloviční zpomalení, že jo, máš slow motion a to. Co je teda blbý, že tím, že to je prostě takhle, ono to je mimochodem takový zajímavý, ten procesor, co je vlastně tady v tomhletom, tak je stejný jak v tom 70Dčku, je stejný jako v 80Dčku, mám dojem. Takže vlastně ty veškeré omezení, které to má oproti 70Dčku nebo 80Dčku, jsou vlastně jenom jakoby firmwarem, jo? To je taková jako ochcávka, takže kdyby prostě někdo přišel na to, jak to prolomit, tak si myslím, že by to vlastně dokázalo stejné věci, třeba ta 80Dčko, jenom s tím rozdílem, že tohle není zrcadlovka. Ale co jsem chtěl říct, co jsem teďka odbočil, chtěl jsem říct je, že vlastně ono to má sválně nastavený nízký datový tok, jo. Ono to má někde, já nevím, kolem 50 megabitů nebo 60 megabitů. Takže když člověk točí ve Full HD na 30 snímků za vteřinu, tak je to dobrý. Ten obraz z toho leze, z těch Canonů vždycky ten obraz je takový jako měkčí, jo, než třeba z těch Panasoniků a tak. Já s vámi ukazuju tam, protože já mám vlastně, teďka točím na GH5 na Lumixe. Ten vám za chvilku o něm taky řeknu. Takže ten obraz sám o sobě na tom Canonu je měkčí, ale když se tam dá člověk na těch 60 snímků za vteřinu, tak vlastně ten datový tok zůstane furt stejný. Ale je tam jednou tolik snímků, jo, takže každý ten snímek prostě zabírá jakoby pochopitelně polovinu toho místa, jo, že to takhle řeknu, a tím pádem je to promítne na té kvalitě, no, takže jakmile člověk to přepne na 60 snímků za vteřinu, tak ten obraz je takový jako změkne ještě víc než prostě klasický Canon, jo, je to takový už jako napůl mázlej, jo, a můžete prostě se snažit ostřit a to prostě ne, ten obraz takový měkký. Ale furt prostě je to kompaktní, je to úplně mega malý a je to prostě úžasný, co to dokáže. Já ho mám vlastně od toho, jak jsem říkal, od roku 2018 a do dneška mě ten foťák prostě neskutečně baví a furt mě to prostě jako šokuje, že prostě za tyhle prachy je to takhle jako tolik muziky, že to dokáže, jo? Že to dokáže prostě i ty slow motion a to. A máme některé vlogy na Live More, který se mi prostě nechtěl s sebou tahat GH5, protože ta je fakt mega nepraktická, těžká a všechno. Tak jsem fakt vzal jenom tuhle tu M50 a víš co, přepl jsem to normálně na ten slow motion, na těch 60 snímků. Natočil jsem s tím i B-roll, víš co, jenom jsem to v postu hodně doostřil. A prostě ty videa vypadají taky perfektně, jako jo, takže jako fakt, hej, tohle je úplně skvělý stroj. Fakt mě mrzí, že ta druhá verze, že je tak slabá, jakože tam není žádný zásadní rozdíl, protože to by bylo asi jedna z věcí, kterou bych chtěl, protože přece jenom po těch, já nevím, vlastně teď to budou 4 roky, co to máme, tak za 4 roky ten foťák už fakt jako zažil, ale několikrát mrdl na zem, normálně tady, já vám to když tak asi pak natočím,
tady je normálně prostě i křuplej objektiv, jo. A přes to všechno prostě ten foťák jede, prostě točí furt. Jediný, co má teda takový trouble, takže, a to se stalo už fakt třeba po půl roce, po roce, zaseklo se takový to posuný tlačítko, nebo jak to nazvat, kterým se ten foťák zapíná. Tak se zaseklo a ono to začalo se zadrhávat a najednou se to zaseklo tak, že už to prostě nešlo. Takže foťák je celou dobu zapnutý, jo. Což je v pohodě, protože tam je nastavený, že se má prostě třeba po 20 sekundách vypnout, dát se do režimu spánku. A naštěstí vlastně na ten režim spánku nežere baterku, jo. Takže hele, máme to fakt takhle třeba 3 roky minimálně, že to je zaseklý, že furt non-stop jako vypuštěný ten foťák a úplně bez problému, jo. Já vám to když tak ukážu, jak vypadá ten vlogovací setup celý. Mám tomu klasicky, že jo, Gorilla Pod, nebo jak se tomu říká. Normálně to mám takhle. Prostě na tomhle mám úplně klasický, jednoduchý od Rode Video Mic Go, myslím, že to je, tenhle ten malinký jejich mikrofon. A máme prostě normálně vlogovací setup, takovýhle úplně easy. Váží to dohromady, prostě já nevím, plásnu 700 gramů možná. Možná ani ne, můžu vám to tam ještě tak napsat. Hej, a fakt, jako jsem z toho totálně nadšený. Samozřejmě, jak říkám, no, na dnešní dobu prostě ten obraz už je z toho docela měkký. Já zatím jako úplně neplánuju, že bych chtěl točit ve 4K. Zatím si myslím, že to Full HD je ještě v pohodě, že spousta lidí 4K televize nemá. Víš co, někdo si třeba pouští 4K videa i na Full HD televizi, protože to je ostřejší nebo to. A nevím, zatím mi to přijde, že ještě jakoby to není úplně takový jako taková nezbytnost točit ve 4K. A hlavně, jak říkám, já se snažím věci si udržet co nejjednodušší. Tím pádem prostě ten proces těch zpracování videí ve 4K tak už je náročnější, že jo, prostě na ten objem dát, prostě na to ukládání, na to zpracování, na ten střih a tak. Jo, na to uploadování pro nás na cestě prostě je jednodušší uploadovat Full HD video, který má prostě 3 GB, než 4K video, který bude mít prostě 12 GB, jo, protože třeba dost často jedeme přes mobil nebo tak. Takže zatím jako nějak to neplánuju, přijde mi, že Full HD ještě se zatím docela dá a tak, no, ale jako samozřejmě líbilo by se mi, kdybych tohleto vystřídal za něco, co by měl trošičku ostřejší obraz, trošičku takové jako lepšího. Co mi ještě možná trošičku vadí, tak ten obraz tohle je takový trošku, jakoby tam je silná vinětace, jo, což já stejně jako dodatečně v postu do našich videí vinětaci dodávám. Takže u těch u záběru jakoby z M50 vlastně ani tu vinětaci tam dodávat nemusím, jakoby ten efekt. Ale někomu by to mohlo prostě vadit, že ten foťák takhle vinětuje, no. Co jsem možná neřekl, mám k tomu základní seťák 15-45 mm, je to 3,5 až 6,4 clona. Mám k tomu pak vlastně ještě, co mi zbylo po 70Dčku, tak mi zbyl dlouhý objektiv 55-200, to je vlastně taky takový, kdyby seťák. A jediný, co jsem si koupil v Ameru, myslím, že to je ruplý, tak je adaptér vlastně EF-kových objektivů nebo EFS na ty M-kový objektivy, že jo. Takže já vlastně můžu z velký zrcadlovky dát objektiv prostě na tohleto malý tělo, jo, což je super. A vlastně tam je taková výhoda, proč jsem to dělal tehdy, ale nepoužívám to, ale myslím si, že to používá budu, a to bylo v době, kdy jsem ještě neměl GH5, tak jsem to chtěl právě kvůli tomu, že vlastně když to přepnu tohleto do 4K, jak jsem říkal, že to je nepoužitelný, tak já jsem to občas používal na třeba na timelapsy, jo, protože bylo super, že jsem natočil si timelapse ve 4K a pak jsem si ho mohl prostě jako udělat takový ten panning, jakože jsem začal třeba nalevo prostě, víš, dal jsem to jakože na Full HD, ten 4K záběr, takže mi vlastně byl mnohem větší než ten, já jsem jenom jakoby výřez, je to trvá než si vymáčku, že? A vlastně ten výřez se mohl v rámci toho 4K obrazu posouvat, takže jsem tomu dal jakoby dojem toho pohybu a to. Tak na to bylo super. A taky jsem to používal, když jsem potřeboval fakt nějaký jako ultra daleko něco zazoomovat, tak jsem měl vlastně tuhletu 250 objektiv. Mám dojem, že když tam dá člověk tenhle adaptér, že to přidá něco, že to přidá, myslím, 1.6. A vlastně, když to přepne člověk do 4K, tak tam je pak dvojnásobný krop. Takže mě, myslím, vyšlo, že z té 250 v tom nejdelším ohnisku bylo, nechci kecat, jestli 600, možná i víc dokonce, možná i 700 mm. Takže to, jakoby ten zoom už tam byl fakt docela masakr, no. Ale jak říkám, no, nepoužívám to, protože jsem pak za docela krátkou dobu koupil GH5. A na GH5, to můžu o tom když tak začít mluvit, tak mám 45-150, taky takový jakože seťák objektiv. Ten obraz je tmavý, ty vole, to je hrozný, ty vole, to bude hrozný obraz. 45-100 pade
A vlastně ta GH5 dělá, že může se ještě jako kdyby udělat digitální zoom, ale ono to vlastně nezvětšuje, ale využije to větší část toho snímače, nebo tu menší část toho snímače, tak využije, protože vlastně ten snímač má víc pixelů a přepočítává to, jakoby downscaluje to na 4K, jo. No takže když tam člověk dá prostě objektiv třeba potřebuje jakoby ještě přidat, tak ono to udělá, že to nedownscaluje z toho, z té celé velikosti toho snímače, ale vlastně snímá to 4K jenom tou částí toho snímače. A tím pádem ten krop je tam mnohem větší, jo. Takže vlastně na GH5 je krop sám o sobě 2, jo, takže vlastně to je 45 až 150, tak je to 90 až 300. Plus když tam dám ten jakože digitální zoom, ale on tam není úplně digitální zoom, ale jak jsem říkal, není tam to downscalování, tak se dostanu prostě někde ještě o třeba 1,5 dál, jo. Takže jsem někde třeba na 450, 500 a to mi bohatě stačí prostě na tu zvěř nebo takový, jo, když někde jo, točím, tak mi to bohatě stačí, no, takže jako jo, do budoucna bych třeba chtěl, kdybych si nechával GH5, a o tom budu mluvit, tak bych určitě chtěl třeba nějakou 300 prostě, jo, právě na tu zvěř nebo tak. Jo, bylo to třeba super, když jsme byli na verlibách a tak, víš, to pozorování, tak tam fakt potřebuješ dlouhý objektiv. A to ono, takže, takže tak. No, takže od tohohle jsem se dostal k té GH5, a teď jdeme na GH5, a tu pěkně zhejtím, protože prostě, hej, GH5, to je, já nevím, no, to je takový foťák jako, má to úžasný obraz a vlastně přitom úplně na hovno, že to tak řekl. Já jsem GH5 ulovil vlastně, to bylo taky nějak kolem toho drona, jak jsem ulovil ten dron, tak mám dojem, že v tu stejnou, jo, vlastně ten den, kdy jsem mrdl s tím dronem, s tou Mavicem jedničkou do vody, tak to bylo den na to, co jsem si objednal GH5, co jsem vychytal v Black Friday v Americe. Vychytal jsem nakonec tělo za $1000 a pak myslím za dohromady asi $200 jsem k tomu vychytal dva objektivy, jo, seťáky. Seťák mám teda tamhle, to je ten 1442, mám dojem. Co mám teďka, kterým natáčím sválně. Jinak normálně, když dělám kecací videa, tak mám na to 25, pevný ohnisko. A to je, myslím, 1.7. Jo, clona 1.7. Tohle je objektiv, který já používám prostě na kecací videa, protože mám rád prostě na těch kecacích videích, že to izoluje tu hlavu od toho pozadí, což člověk dosáhne, že jo, tou nízkou clonou. Takže tohle mám takový jako objektiv na kecací videa. A k těm seťákům, tam je teda 1442 a tady je 45-150, no. Takže kdybych si nechával GH5, tak určitě bych chtěl přikoupit nějaké lepší objektivy, protože tehdy prostě to byla taková jako cesta nejmenšího zla, byly prostě nejlevnější. Tak proto jsem do nich takhle šel, ale jinak kdybych si nechával GH5, tak určitě by to chtělo něco pořádného, no, chtěl bych nějaký širokouhlejší, já nevím, jestli třeba ta 1260, co mají oni, tak ta vypadá docela solidně, možná ještě něco širokouhlejšího, nevím. Každopádně jakoby GH5, takhle je docela solidní stroj, ale rozhodně to není jakoby foťák na vlogování, no. A to proto, že prostě je těžká, má to debilní autofokus, prostě ten autofokus je úplně na hovno, já nevím. Já jsem sválně, normálně, když mám kecací videa, tak vždycky to udělám tak, že to zaostřím kam potřebuju, a vypnu autofokus a nechám to prostě napevno, jo, a snažím se během toho videa moc nehýbat, jo, protože prostě, abych nevystoupil z té, jakoby, z té hloubky té ostrosti. No, a tak sválně dneska jsem udělal to, že jsem tam dal právě ten seťák, tu 1442, a nechal jsem puštěný autofokus, abyste viděli během toho videa, jestli se stane, že třeba, ono fakt mě se to stávalo dost často, že koukám do kamery, normálně to prostě může rozpoznat ty oči a všechno a stejně to prostě švenkuje a ostří to buví kde, prostě do pozadí a to. A fakt jsem z toho na nervy, takže jako na vlogování ten foťák úplně nepoužitelný. Jak říkám, kvůli té váze, kvůli tomu autofokusu a taky kvůli tomu kropu, jo, protože to má malý snímač, to má snímač vlastně jenom 3/4, teda 4/3, což je vlastně ještě méně než má ta M50 a ten snímač na to jakoby je velice kvalitní, jo, prostě, fakt ta GH5 je jako takhle solidní, ale prostě ta velikost toho snímače, když přijde na to horší světlo, což možná uvidíme právě dneska, protože tady je světlo fakt hrozný, tak prostě začne zrnit a zrní to jako prase, jo. Takže to má native ISO, myslím, 200, tady to tak, že musí člověk točit na ISO 200, když to dá na ISO 100, který se vlastně jakoby dorovnává uměle, tak to začne zrnit jako kráva, když to začne zvyšovat to ISO člověk, tak to zrní taky jako kráva. No jako hele, mám z toho jenom nervy, no, takže na vlogování prostě foťák úplně na hovno.
Takže já to používám jenom na B-roll, anebo na tyhle ty kecací videa, kdy vím, že to dám na stativ a že s tím prostě nehejbu, je tam zamknutý autofokus a točím, no, takže... Takže to je takový jako ta věc, co mi na tom vadí. Vadí mi na GH5 se hrozně ovládání. Je to jako člověk, co vymýšlel ovládání prostě tý GH5-ky, tak je prostě jako magor, jo. Měli by si vzít prostě Canona, měli by si natrénovat, jak funguje ovládání Canona, a trošku si z něho vzít příklad, protože prostě ovládání na tý GH5 je hrozný. Co je výhoda, že zase umožňuje ta GH5-ka oproti Canonu třeba obrovské možnosti jakoby vlastního nastavení toho ovládání, jo? Že člověk si může fakt většinu těch tlačítek tam naprogramovat podle sebe a tak. Tak jako jo, tím se to dá trošičku zlepšit jakoby a to jsem udělal, mám to nějak podle sebe, ale stejně prostě kolikrát si jako u toho piču a to. No, co bych k tomu ještě tak řekl, vlastně důvod, proč já jsem kupoval GH5 je, že jsem viděl videa z netu a hrozně mi uchvátil ten super slow motion, co to umí. Ono to umí vlastně full HD až 180 snímků za vteřinu. Teď nechci kecat, myslím, že 180 snímků za vteřinu na full HD. Akorát prostě, když jsem viděl ty videa to, tak oni nebyli color gradovaný, byli prostě normálně tak, jak to vyplivne ten foťák. A pak člověk zjistí, že když to dá prostě do počítače tohleto video, jo, co byl první šok, co jsem nevěděl, než jsem to kupoval, nikde jsem to o tom neslyšel, prostě nikde, že by to někdo zmínil. Takže vlastně, když to dá do tady toho super slow motion režimu, tak nefunguje autofokus. OK, mám to na B-roll, stejně prostě většinou ostře manuálně, tohle bych ještě přežil. Samozřejmě na nějakou akci je to absolutně vlastně nepoužitelný, jo, protože to má jakoby digitální ostření, jo, nemá to tak, takže člověk nemá schopnost, nemá možnost využít nějaké té svalové paměti a naučit se jakoby ostřit jako pocitově, jo, že otočí rukou o tolik a prostě bude to cca zaostřený takhle. Takže musí fakt ostřit podle toho obrazu tím digitálním ostřením. Což je během natáčení prostě nějaký akce, to je prostě úplně nereálný. Jo, takže jako říkám si OK, tak zkousnu to, že to teda neostří, během toho budu prostě na manuální ostření. No, jenomže jsem stejně natočil prostě několik videí, hodil jsem to do premiérka, začal jsem to color gradovat, nebo spíš jsem to napřed jakože udělal korekci a pak jsem dělal color grading. No a najednou jsem zjistil, že prostě to je úplně nepoužitelný, protože vlastně zase, tak jak ta M50 dělá to, že když se zvýší ten frame rate, že ten datový tok zůstane stejný, tak to stejný dělá i ta GH5, no. A ona má velký datový tok, ona má dokáže nějakých 150 megabitů, možná i dokonce víc. Jenomže prostě těch 150 megabitů na 180 snímků je prostě málo, jo. Takže začnou tam být prostě artefakty v těch videích a jak to člověk právě začne hejbat s těma barvama, s tou expozicí a s kontrastem a to, tak to začne hrozně vystupovat. A kdyby aspoň prostě to, jako kdyby bylo stálý, ty chyby v tom obraze, tak to bylo ještě v pohodě, ale oni prostě se mění, takže já třeba si pamatuju na prvním videu, na kterém jsem to viděl úplně jako nejvíc, tak jsem točil moře a vlny prostě, že jo, a teď jsem to zpomalil, bylo to úplně úžasný, protože se to fakt úplně zastavilo to moře a teď ty vlny, fakt člověk viděl úplně každou kapku, jako to byla bomba. No, že jak jsem to prostě obarvil, tak najednou prostě začaly jako vystupovat místa, které byly normálně jako bez barvy na tom obraze. Jo, že prostě, jak to bylo v tom plochém obrazovém profilu, co tam bylo normálně v ten klasický, tak to nebylo vidět, ale jak to člověk vytáhl, tak najednou zjistil, že vlastně to je, jak kdyby to hodně zrní a že pár pixelů je barevných, pár pixelů je jako kdyby černobílej, bez saturace. A i když tu saturaci jsem natáhl, tak to jenom vystoupilo vlastně ten efekt. No, takže jako nepoužitelný, no. Takže fakt je ten, že vlastně od té doby to nepoužívám. Navíc je to zase prostě hrozně debilní, než člověk potřebuje prostě, když točí prostě, že jo, tak to potřebuje mít rychle, jo. Ne, tohle to je prostě schovaný v menu, prostě tohleto, to nastavení toho super slow motionu, nebo já nevím, jak se to jmenuje. A teď prostě, než to člověk najde a to, no, tak je po všem, jo, takže tohle mi jako hrozně nesedí, no. Točím jinak na GH5 v CineD Like, jo, v obrazovém profile, který je taky pro plochy takovej, zase, jak jsem říkal, už u toho dronu je něco jak ten vlog, že se s tím dá docela hejbat, že jo, hrá si s tou expozicí a s těma barvama a to, no. Přemýšlím, co bych ještě tak řekl na adresu GH5, a jako poslední, co mě napadá, prostě vím, že do budoucna to hrozně chci vyměnit za nějakého Canona. Ono to je totiž tak, jo. Lidi, kteří třeba začnou točit jakoby s těma Panasonicama nebo ze Sony a tak, tak si zvyknou prostě na to, že ty barvy
co z toho vypadnou, takže s tím musí jakoby, si s tím ještě pohrát a to. Já jsem byl prostě zvyklý z toho kanonu, že ať jsem to natočil za jakýkoliv světelných podmínek a prostě kdykoliv cokoliv, tak ty barvy z toho byly vždycky hrozně přirozený. Jo, to je jako kanon je tím pověstný, že ta jejich color science, jo, prostě ta schopnost zachytit ty barvy, tak je fakt asi jako nejlepší, jo. Hlavně, když jde jakoby o pleť a tak. Jo, takže, co mi leze vždycky z té GH5 za barvy, jako prostě vždycky se s tím domluvit, vůbec jenom to jako udělat tu korekci, to je vždycky jako porad jako prase, jo. Takže není to tak, že by člověk si na to udělal nějaký prostě loot, jo, lookup table, a že by to tam prostě dal, nevím, dávku souboru, prostě videí a dal na to jeden loot a prostě hodilo mu to všechno do normálních barev, to jako vůbec. Prostě fakt co video za videem prostě musí člověk prostě udělat na tom tu korekturu prostě znova a znova prostě a je to fakt jako vysilující ten proces. Takže tohle mě rozhodně nebaví, jo, teď jak jsem říkal ještě o tom autofokusu, to je prostě ten autofokus té GH5 je absolutně nepoužitelný proti prostě třeba tomu Canonu a to. Takže fakt já jsem roky prostě byl zvyklý fotit a točit na Canony, tak pro mě to fakt těžký jakoby si zvyknout a už jim mám dost dlouho tu GH5, mám ji vlastně tady 2 nebo 3 roky a nezžil jsem se s ní, sere mě to prostě, mám kvůli tomu kolikrát prostě skurvený videa, protože přes hledáček člověk zaostří, prostě přes displej vypadá to, že to je zaostřený jak má, prostě doma vytáhnu soubor z toho a prostě to zaostří úplně někam jinam, víš co. To je, jako z toho mám fakt nervy, jo. A co mě další třeba na tom sere, že prostě když třeba máme nějaký kecazí video, tak já zaostřím, vypnu prostě autofokus, dotočíme nějakou část prostě, dám to točit znova, tak musím ostřit znova. Jo, protože jak to má prostě ten digitální, to digitální ostření, tak u Canonu mi to zůstane zaostřený na stejném místě, ale u té GH5, prostě při každém novém, jakoby, i když ten foťák jde jenom do spánku, jo, že ho nevypnu a i když jde jenom do spánku, tak stejně prostě se rozhodí to ostření, takže prostě na tohle si musím dávat pozor a fakt mi to jakoby sere. Co musím říct, co je bomba na tom, na té GH5, tak je super ta ostrost toho obrazu. Jo, já to mám sice teda stáhlý v tom obrazovém profilu, tam mám stáhlý tu ostrost na -2 nebo kolik, jo. Jakože prostě v sérii to, nebo na -5 dokonce, v sérii je to mega ostrý. Mám to sválně stažený, protože prostě mi přijde, že ty mega ostrý videa, že to není prostě moc přirozený. V tom se mi líbí víc třeba ta měkost těch videí z toho Canonu a to. Takže já vlastně jakoby docíluju ty měkosti tady tímhle tím způsobem. Což je super, jako mít tu možnost, jo, zatímco u té M50 tu možnost nemám, tam prostě mi to vyplivne fakt obraz až moc měkký. A když to v postu doostřuju, tak je to prostě vidět, že to je doostřený jako v postu, no. Já si říkám, že to chci mít stručně, a teď vidím, že už jsme někde kolem 40 minut, hej, hrozný, já když se rozkecám, bude to dlouhý, jo, protože jsme teprve jako, tak jako možná v půlce, no. Ne, hele, fakt se budu snažit teďka teda stručně, jo. A mě totiž hrozná kosa, jo. Tady asi 12 stupňů nebo 13 stupňů a ty vole jenom žabky kraťasy, klasika. Takže fakt mrznu. Hele, máme tady akční kamery, jo. Mám 3 GoPro, mám GoPro Hero 3 Plus Black. Mám ji už od roku asi 2014, vlastně tohle byla moje taková nějaká první kamera, kterou jsem si koupil na točení videí, protože měl jsem vlastně tehdy tu 70Dčko už toho Canona, nebo možná jsem si koupil těsně potom, nevím. A na tom jsem se teprve jako učil točit videa a tak, ale prostě první kameru jsem si koupil takovou jakože GoPro 3, tehdy vlastně jsem ještě vůbec ani videa nenatáčel, jo, prostě tehdy jsem se s tím úplně seznamoval, koupil jsem si to kvůli první dovolené v Americe, tak jsem si koupil prostě Hero 3 Plus Black a od té doby ji vlastně mám, i když teda tohle je druhá, jo, aby byl teda upřímný, tohle je druhá, protože vlastně první, co jsem měl tu svoji, tu 3 Plus Black, tak jsem na Floridě mrdl s dronem do jezera. No, takže já furt někde mrdám zdram, že? No a tam jsem utopil tehdy i GoPro, takže jsem vlastně nějak hnedka den na to jsem koupil ten stejný dron a i se mi podařilo ulovit asi tehdy za $100 prostě úplně jak novou 3 Plus Black, jo. Takže jsem si vlastně jakoby nepolepšil, ale prostě měl jsem furt to stejný. Takže vlastně ji nemám jakoby reálně od roku 2014, jo, ale prostě jako jo mám. No, za mě, hele, furt pecka, furt se neměl důvod se jich zbavovat, protože my když natáčíme videa, co máme třeba v našich vlogách a tak, vlozích, vlogách, jak se to správně skloňuje, co?
tak kolikrát máme třeba takovou tu kecací část auta, kde jdeme prostě v autě a něco třeba kecáme a to, tak máme vždycky rozplynej obraz a vlastně máme jakoby část obrazu, která jde na cestu, co je před nama, a část toho obrazu vlastně jsme my. Tak to, co jsme my, tak to točím právě tou trojkou, protože ta trojka oproti všem dalším GoProům a nejlepší mikrofon. Protože vlastně ta trojka ještě byla tehdy v tom skeletonu, jestli si pamatujete, to se dávalo do takového průhledného krytu celý, aby to mělo tu odolnost, že jo. No a díky tomu, že vlastně to bylo v tom skeletonu a vlastně nebylo zapotřebí, aby ten mikrofon byl vodotěsný na to, tak tohle má fakt jakoby mnohem kvalitnější mikrofon nebo mnohem kvalitnější zvuk než všechny GoPro potom, jo. Ještě ta čtyřka byla vlastně takhle udělaná, ale od pětky už to bylo udělané takhle, kdy už se vlastně nedával ten skeleton a už vlastně ten mikrofon na tom je vodotěsný a ten mikrofon na tom stojí za hovno. Takže na 3 plus Black fakt jako nedám dopustit, samozřejmě ten obraz dneska už je prostě děsný. A, nebo děsnej, prostě už to není ono, už prostě to nedá se srovnávat třeba s tou devítkou. A to hlavně z toho pohledu, že tohle nemá stabilizaci. Jinak tohle to dokáže Full HD, snad 60 snímků za vteřinu a 2,7K, 4K to ještě nedokáže, 4K dokáže, myslím, až 4K GoPro. Jak jsem říkal, když jezdíme autem a máme jednu kameru na sebe, tak tu druhou kameru, co máme navenek, co natáčí cestu, tak to máme GoPro 6. A vlastně GoPro 6 jsem si kupoval, když jsme nějak vyrážali karavanem, a mně se na tom líbí, že vlastně od GoPro 5 začali dělat tu stabilizaci jakoby v těle toho GoPro. A u té 6 oproti té 5 byl obrovský skok v té stabilizaci. A hromada lidí mi do dneška, kdy už je GoPro 10, tak mi pod videa píše, hej, co máš za tu kameru prostě na ten záběr, že to je tak stabilní a to. Tak tohle je normálně GoPro 6, prostě stařička, kterou mám vlastně od roku 2018, myslím, jo, od jara nějak. A jediný co to, tak jsem na ní koupil od Telezinu polarizační filtr. Jo, takovýhle polarizační filtr, já to uvidíte. Malinký prostě filtr polarizační. A vlastně to odruší, nebo prostě zbaví mě to jakoby těch odlesků, co se odráží palubka v čelním skle a takový. A prostě ten obraz je z toho úplně super. Tohle to zvládne mimochodem 4K 60 snímků za vteřinu, jestli nechci kecat, ale myslím si, že 4K 60 snímků za vteřinu to zvládne, no. Takže na tohle nedám dopustit, jediný co to, tak občas to laguje prostě, jo, udělá to nějaký úlet. Jo, občas se to stane, tak musím prostě vytáhnout baterku, víš co, dám ji tam zpátky a frčí to dál. No a co se mi teda často stává, na to pozor, když třeba to má člověk na tom čelním skle, musím to ještě vyzkoušet v porovnání s tou devítkou, ale stávalo se mi hodně, že se přehřívá. Jo, a nejhorší je, že ona se prostě přehřeje a neudělá to, že by to třeba zapípalo, aby člověk viděl, že to přestalo natáčet a že se vypla. Ona prostě se vypne ta kamera. A ty soubory, co tam jsou, tak nejsou ukončený. Jo, takže pak, když znovu člověk pustí tu kameru, tak najednou to ukáže, jako opravuje se soubor, ale prostě člověk neví, dokdy jako by to tam bylo a nebylo. No. Takže to je takový jako dost naprd. Jo, doufám, teď jsem si vlastně loni v Česku, no, jsme byli. Tak jsem si koupil devítku GoPro a ještě jsem to neskoušel, protože vlastně na ní nemám ten polarizační filtr. Tak jsem neskoušel udělat to, co tady s tou, že bych jí dal a nechal natáčet tu cestu. Tak nevím, jestli se taky přehřívá, protože ono, jo, za tím čelním sklem, tam ta teplota asi prostě bude bezprostředně, takže musím to ještě vyzkoušet, no, tady třeba přes léto, jestli to bude zvládat natáčet prostě přes léto, prostě za tím čelním sklem, bez toho, aniž by se to třeba přehřálo, anebo jestli, když se to přehřeje, jestli to aspoň zapípá, aby to člověk věděl, že to přestane natáčet a tak, no. Takže tak. Tady na tomhle tom ta stabilizace toho obrazu je zas úplně o míle dál než na té 6. Tohle je fakt prostě masakr. Tohle už prostě je fakt jako pravá náhrada gimbalu, protože fakt člověk, když jde a prostě hejbe s tím a to, tak ten obraz to je úplně kameně pevný a úplně jako bomba, jo. Takže kvůli tomu jsem to kupoval, protože mě úplně nadchl ten skok zase z 8 na 9 v té stabilizaci toho obrazu. Líbilo se mi tam, že tam je ten přední displej, což jsem si říkal, že je super, protože vždycky ňuňu, když prostě jde někde natáčet do obchodu nebo to vlogovat, jakoby na to pipinění, tak ona nerada prostě tahá ten náš vlogovací setup, jo, tu M50 s tím stativem, s tím mikrofonem, že to je hrozně nápadný a lidi si ji všímají a tak, což je jako pravda. Takže já jsem právě tak nějak zamýšlel, že to by bylo super pro ní, jakoby na vlogování, že k tomu jenom člověk dá nějaký malý mikrofon, víš co, nebo klopák třeba. A jenom nějakou malý madlo nebo malinký stativek
a může s ním natáčet. No a ono to má vlastně přední displej, takže i když to má člověk namířený na sebe, tak vidí, co to natáčí, což je jako velká výhoda oproti těm ostatním generacím, že tady sice displej je, ale to je vlastně displej jenom informativní, co, já nevím, co se natáčí, kolik zbývá minut, baterka jaká je a takový, no, takže jako super. Mimochodem devítka oproti šestce už je zvukově taky někde jinde, má to mnohem lepší zvuk, ale furt to prostě není ono, jo, takže tak. Představili desítku, desítka má zase ještě o kus dál tu stabilizaci, takže mám nutkání a prostě chtěl bych to asi a asi si ji koupím a vyzkouším, no. Ona jako upřímně, když člověk takhle natáčí, tak prostě ty GoPro, jako těch nemá člověk nikdy dost, jo, protože to se prostě hodí, víš co to, hodíš tam prostě a máš prostě tím víc záběrů a čím máš víc toho B-rollu, tak tím prostě máš víc té omáčky do toho videa, co tam můžeš přidat a tím je to zajímavější, takže jako já si myslím, že GoPro není nikdy dost, no. Takže jako za mě GoPro, hele, jsou super, rozhodně jako doporučuji, prostě v podstatě jakýkoliv, no. Některý se vyplatí koupit víc, některý ne, jo, protože třeba prostě mezi, já nevím, třeba pětka podle mě neměla úplně moc smysl, jo, má smysl píš třeba ta šestka, sedmička třeba taky úplně má smysl, takže chce to trošku nad tím výběrem, co člověk potřebuje trošku zapřemýšlet, no. To máme GoPro, hele, pak tady máme webové kamery, máme dvě úplně stejné, Logitechy. Co to jsou? 920, myslím, že to je Logitech 920 ve Full HD, umí prostě streamovat prostě webové kamery. Bylo to ve své době oceňováno jako jedny z nejlepších prostě webových kamer, nebo nejlepší, co vůbec byly. Jako, nevím, mě prostě od samého začátku ten obraz to nesedí, má to hrozně malý dynamický rozsah, hrozný barvy, no prostě úplně odporný ten obraz z toho, jo. Takže do budoucna určitě budu prostě se snažit vymyslet nějaké lepší řešení, protože my občas děláme, máme dvě kvůli tomu, že občas děláme jezdící streamy, takže tak jak jsem mluvil o tom, že dáme dopředu dvě kamery GoPro, tak místo dvou kamer tam dáme dvě webové kamery, jo, normálně do notebooku a normálně streamujeme jakoby ze jízdy z auta, takhle jsme streamovali po Americe, já nevím, Houston, New Orleans, Dallas, prostě spousta těch velkých měst, kde je dobrý příjem, jakoby, kde byl dobrý signál na mobil, jo, tak jsme streamovali takhle a vlastně díky těmhletěm novým kamerám bylo to vždycky pro ty lidi hrozně atraktivní, ale jak říkám, ten obraz z toho je prostě dost mizerný, no, takže to bych jako do budoucna chtěl pořešit, i když teďka už moc nestreamujeme, teďka streamujeme jenom s patronama spíš našima a veřejně jako úplně moc nestreamujeme, ale prostě ten obraz z toho je fakt takový docela naprd, tak to bych asi časem chtěl jako vyměnit, no, tehdy to bylo dobrý, dneska už prostě si myslím, že jako by to mělo mít prostě ten obraz trošku jinou kvalitu. No. No, tím jsme asi tak nějak vyčerpali jakoby natáčecí techniku, jakože kamery a takový, a přecházíme ke zvuku. Už jsem tady zmiňoval, tohle je prostě nejúžasnější věc, používáme to zase, mám to asi od roku 2018, je to nejlevnější od Rode, snad mikrofon, co dělají, je pasivní, prostě není to žádný aktivní mikrofon, nic, prostě je to takový malej hajzlík a používáme to na vlogování a je to prostě nejvíc univerzální, hele, my fakt jako, že já vždycky říkám, že jakoby ty věci mají sloužit mě a ne já jim, jo, tak to mám i s autama a se vším. Takže mi tu techniku prostě, víš co, a ten vlogovací setup, jak jsem to ukazoval, tak to vždycky mrdnu v autě pod sedačku prostě nebo to. A vždycky s tím mikrofonem a ono prostě to má ten, já nevím, to má sváně udělaný tu konstrukci, jako aby to nepřenášelo ty vibrace z toho foťáku do toho mikrofonu, aby to nebylo slyšet. A člověk by si mohl myslet, že to je takový jako fórový, že to nic moc nevydrží. Ale hej, prostě mám to původní, do dneška to nezvládlo jako vykřupnout a prostě nevím, co bych musel udělat, aby to křuplo, jo, protože fakt ale jako Rode, teda musím říct, že jako Rode to fakt umí, jo. Takže tohle byl mikrofon asi za $60 prostě, nebo já nevím kolik, $50. A mám v plánu, že si koupím ještě jeden, protože prostě mi to přijde, že to je nejvíc praktický, jo. Tam na GH5 mám mikrofon, takový ten klasický shotgun. To byl takový experiment, protože jsem viděl nějaký test a tam porovnávali vlastně shotgun mikrofon, takový ten video od Rode, takový ten video Mic Pro, jo, jestli to znáte, to je asi jeden z jakoby těch lepších mikrofonů od Rode, aktivní už normálně na baterky, víš co, prostě s tím předzesilovačem a to. No a někde viděl srovnání, že normálně na Amazonu prodávají prostě nějakou čínu, jmenuje se to Techstar, model vám tam když tak napíšu. A je taky normálně jako už aktivní, normálně s předzesilovačem
A viděl jsem porovnání, normálně mi ten zvuk z toho přišel lepší jak z toho Rode, jo. Byl takový jako čistější, ten Rode samozřejmě víc basoval, což je jako dobrý, že to je takový jako zase cinematičtější, když to víc basuje, ale ono i tady s tím se dá v postu ten zvuk dotáhnout, aby to basovalo taky a prostě byl jsem z toho překvapený. Popravdě je, že ho moc často nepoužívám, jo, protože já na něho nemám tu mrtvou kočku, toto. A my většinou prostě kecací videa natáčíme venku, máme rádi prostě, když je to v nějakém jako pěkném prostředí nebo to. Je to lepší, než prostě sedět doma v pokojíčku někde ty vole u zdi a to. Tak tím, že na to nemám tu mrtvou kočku, tak ho moc často nepoužívám venku a tím pádem ho vlastně moc často nepoužívám. Dneska jsem to zkusil, tak doufám, že ten zvuk z toho bude v pohodě, trošku chvilkama foukalo, tak doufám, že to bude cajk, no. Ale sválně jsem to zkusil právě kvůli tomu, abych mohl ukázat tenhle ten a abych nemusel ukazovat tamten, jo. Co tady je takový dalšího, tak máme dva rekordéry od Zoomu. Tímhletím to začalo, tenhle jsem si koupil někde v roce 2016 v Americe. Prostě, nebo 15, 2015 asi možná dokonce. To byl můj první rekordér. A vlastně jsem si to koupil a nosil jsem to jakoby na té 70Dčku, co jsme měli. Tak jsem to nosil takhle jako mikrofon prostě na tom přidělaný. Jakože na vlogování. Jo, měl jsem jenom přesto teda jakože prostě klasický molitán. A pak jsem přesto měl i tu mrtvou kočku. Jo. A normálně tak jsem to nosil a prostě to byl jakože náš první vlogovací setup. A fungovalo to perfektně. Tohle to je prostě úžasná věc. Stojí to, v Americe to stalo snad $80 nebo kolik, jo. Prostě 2000 korun asi cca. Nebo 1500 korun. A je to neskutečně praktický, protože vlastně to je jak záznamník, nebo jak se mu říká, diktafon. Ale s tím rozdílem, že to má kvalitní mikrofony a kvalitní jakoby ten zesilovač vevnitř a že ten zvuk z toho je fakt jako solidní, nebo řekl bych, za ty prachy je ten zvuk z toho úžasný, jo, používají to normálně i třeba kapely, jo, že se potřebují nahrát, víš co, a chtějí jakoby kvalitní zvuk, tak normálně používají tohleto prostě levný, samozřejmě jsou i dražší verze, co má ten Zoom, dělá a dělá to spousta dalších firm, tyhle ty rekordéry a více stopí a tak, tohle je prostě klasicky jenom dvoustopej. Ale prostě, jak říkám, hele, za ty prachy, prostě úžasný. Tenhle ten mám fakt teda už od roku asi 2015 nebo 16. A potřeboval jsem druhej, protože máme, že jo, každej svůj klopák. No a tak jsem nechtěl prostě třeba jeden klopák napojovat přímo do foťáku a takový, chtěl jsem to mít prostě jakože fakt přes rekorder. No tak jsem koupil v Česku druhej a to už je vlastně novější verze. Tohle je Zoom H1 a tohle je Zoom H1N. Jo, a tohle je vlastně jakoby novější verze tohohle. Vylepšená, vychytali tam pár mušek a pár jiných mušek tam zase nadělali, podle mě. Tady to je na klasickou tuškovou baterku a přišlo mi, že tohle to vydrželo díl než tady to, co je na dvě malý tuškový. Jo, na ty 3Ačka a tady to je na 2Ačka, na 1 2Ačka a tohle na 2 3Ačka. Tak mi přijde, že tohle to prostě ten nový vydrží míň než ten starý na baterku. Jinak ovládání je, bych řekl, lepší na tom novém. A co vychytali, tak tady vlastně na tom starým, tak ono to má právě ten závit na stativ, jo, a takhle jsem to vlastně měl přidělaný na tom foťáku, na tý hot shoe, a ten závit byl normálně plastový a ten se vychodil, takže já jsem si pak koupil takový to pouzdro, to se jako zatavuje, a zatavil jsem tam to pouzdro, to kovový, takový to masazný, nebo co to je, a to strašně dlouho vydrželo, teď už se to protáčí taky, no, protože prostě fakt jako se používalo hodně, a tady to teda udělali, už sami jen to napadlo, že to asi jsem nebyl první, co s tím měl problém. No a tak už tam dali normálně jako přišroubovaný kovový pouzdro je tam, jo, takže to je jako vychytaný. Ale úžasná věc, fakt to nosíme prostě všude sebou, na klopáky, připojím k tomu, když třeba někde jsme venku a prostě děláme kecací video a fouká to, tak prostě máme k tomu připojený třeba tenhle ten mikrofon. A tam je super, že člověk si může prostě na tom nastavit jakoby input level, jakože prostě citlivost toho těch mikrofonů a zároveň i míru toho zesílení. Takže těch možností jako hraní s tím zvukem tam je dost. Umožňuje to taky jakože takový ten klasický low cut, že to když třeba člověk natáčí někde, kde fouká, tak ono vlastně ten větr dělá, že to je hrozně jako dělá basy, že jo, že to je takový jako hluboký, tak když tam dá ten low cut, tak prostě to odstraní ty basy, takže se dá i třeba když fouká, tak je ten zvuk z toho trošičku lepší, jo, a tak. Takže těch možností je tam spousta, dá se nastavit bitrate, v jakým to má jakože nahrávat, jestli to má nahrávat ve WAVu, nebo v MP3 a já nevím co všechno, fakt je to vychytaný, rozhodně to doporučuju, prostě za ty prachy mi to přijde jako úplně šikovná věcička, je to malinký a to. K tomu máme dva klopáky, tenhle ten jsem kupoval v Americe na Amazonu, to je nějaký Polzen Olm 10,
a on už má tady malinký předzesilovač, jo, je to prostě aktivní, je to na malinkou takovou tu baterku do hodinek, což je teda jako na hovno, když to člověk u sebe nemá, tak já jsem si musel koupit už to z Amazonu sadu asi 20 těch baterek a od té doby, co mám ten mikrofon, tak tu sadu mám, ale ono, naštěstí ta baterka v tom vydrží jako mega dlouho. No a v Česku jsem koupil tenhle ten klopák teďka loni, a to je nějaký Pronomic. Ten Polzen jako dobrý, ale ten zvuk z toho je takový jako tupej, takový prostě nevím, přijde, jak kdyby člověk mluvil trošku přes deku, jo. Z tohohle mi přijde ten zvuk trošku lepší, no. Takže jako do budoucna určitě bych chtěl klopáky jako nějaký kvalitnější, protože prostě čím člověk má kvalitnější ten mikrofon, tak tím méně má pak práce v tom postu, no. Tak to máme ke zvuku. Když jsme u zvuku, tak používám hele na stříhání a vůbec na všechno sluchátka. Dřív jsem měl teda Sennheisery, normálně kabelový, ale prostě na to cestování, víš co, je to nepraktický s tím kabelem a takový. Takže já to prostě používám i v letadle všude, víš co, když někde lítáme nebo to. Tak jsem z dvojích sluchátek, když jsme se nějak stěhovali z Ameriky, myslím, nebo to. Když jsme jeli do Česka, tak jsem to nějak zredukoval z dvojích sluchátek právě na jedny, protože tyhle jsem měl jakoby do fitka jenom. Jo, když prostě jsem šel nebo někde prostě ven nebo to, tak jsem nechtěl kabelový. Tak jsem to nakonec zredukoval. A sice jsou zvukově trošičku horší než ty Sennheisery, ale prostě jsou mega praktický, vydrží to nabití prostě tam úplně nejdýl. Hrajou moc hezky, ty vole, jako je super, takže s tímhle tím já stříhám. Co bych vám ještě ukázal, no a pak už tady jako co se týče techniky asi tak nějak všechno a už jenom takový jako příslušenství nějaký. Tady mám ty dvě gorily, já mám tu jednu velkou na to vlogování, pak mám ještě jednu malou právě třeba na GoPro nebo něco, když potřebuji někde nějaký timelapse nebo něco. Jo, ale samozřejmě jde tam dát i normálně klasicky ten závit prostě stativový, že by na to šel i prostě foťák dát a tak, jo. Je to docela šikovný. Samozřejmě jednou za čas prostě se ty kuličky vychodí, takže člověk musí počítat s tím, že mu to vždycky vydrží. Prostě záleží, jak to používá, jak hodně násilně a tak. Ale jednou za čas se to prostě vychodí a musí si ten stativ, ten spodek, jo, protože ono to je, tady je zvlášť ta kulová hlava, tak nemusí to kupovat celý, ale stačí jenom ty nožky, tak si koupí prostě znova, no. Rozhodně doporučuji Origo prostě od toho Joby, nebo jak se to jmenuje, Joby. Protože měl jsem nějakou čínu a to nevydrželo zdaleka jako tolik, co vydrží tohleto, no. Takže to rozhodně doporučuju. No, takový nejnovější přírůstek, co tady mám, tak jsem si koupil gimbal. Je to takový ten Feiyutech, já nevím, jak se to čte, jako hele, to je prostě China. Je to ta A1000 verze, pak dělali ještě myslím A2000. A vlastně tenhle ten gimbal, on když byl z výroby, tak byl jenom do, a teď nechci kecat, prostě třeba jenom do kila. No a oni na to udělali nějaký firmware a díky firmwareu zvýšili tu nosnost asi na 1,5 kg nebo prostě něco takového. Jo. No takže on z výroby by neunesl GH5, ale potom firmware by měl unést GH5. No a já jsem to tady prostě objevil v inzerci, bude se to právě za kilo, za 100 euro. Jo, ten gimbal stojí normálně asi 350 nebo já nevím kolik. No a tak tím, že to právě za kilo, tak říkám, ty vole, tak to zkusím, prostě koupím a uvidíme, prostě snad to bude fungovat, doufejme, že jo, prostě, že to není střelba vedle. No a tak jsem to dovezl prostě, hodil jsem na to GH5, no a vůbec to nefungovalo, že no, takže jsem dal tam nový firmware, nějak jsem to nakalibroval, no a vzal jsem to jednou jsme jeli tak na nějaký výlet a prostě točit a tak. No a zkoušel jsem s tím třeba z auta točit prostě za jízdy a tak, les, to vám tam když tak ukážu ten záběr. A prostě byly tam furt takové jako mikro třesení, jako tam bylo vidět, jo. Tak mi to docela sralo, no a tak jsem se s tím ještě doma jebal nějakou dobu. A přišel jsem na to, že to má ještě jeden způsob nějaké jako továrního resetu, prostě nějaké kalibrace. A že vlastně to funguje na principu tak, že ono to nějak se položí prostě a povolí všechny ty motory nějak a vyresetuje se to, co já nevím, ale... Ono to vůbec nebylo napsané v manuálu, to jsem našel až na netu, jakoby na stránkách na netu, až jakoby v nové verzi manuálu. No a od té doby mi přišlo, když jsem tam na GH5, že to fungovalo, že to nedělalo ty mikrotřesení. Ale pravda je taková, že jsem ještě neměl jakoby možnost to pořádně vyzkoušet. Takže teprve se na to chystám a uvidíme, až to vyzkouším pořádně, no, jestli to funguje nebo nefunguje. Když to nebude fungovat, jestli bude prostě ta GH5 na tom moc těžká, tak to prodám, myslím si, že 100 euro to prodám kdykoliv a prostě holci koupím novej nějaký gimbal, jakože, který prostě je na GH5 dostatečný, jo, váhově, no.
No a poslední, co tady mám, tak jsem vzal jenom takovýhle světlo, to jsem koupil někde na AliExpressu za pár doláčů, to používám hlavně ňuňu, když prostě dělá nějaký líčící videa, takový prostě nebo kecací. A musím říct teda, že to stálo fakt jako pár doláčů, ale umí to měnit teplotu světla, umí to měnit intenzitu toho světla a musím říct, že to je jako super. A pak jsem ještě tam objednal takovou sadu světel, tam dám obrázek, já jsem to nebral sebou, protože to tady bych nerozdělával to. Tak ještě jsem tam za takovou sadu světel a to je vlastně nějak z techniky jako všechno, co máme. Možná ještě by vás zajímalo, tak na ukládání videí používám od prostě klasické externí disky 2,5 USBčkový od Western Digital, pasporty. Takže mám asi už asi 8, 4 terabajtových a tam prostě všechno sypu, protože vlastně nic nemažu z toho, co natočíme, tak pokud tam nejsou nějaké jako kecací videa, jo, tak to jako klidně, ale jakmile to jsou videa jako vlogovací, kde se prostě něco děje, kde je něco vidět a to, tak to nemažu, všechno to ukládáme a dělám si takový jako archiv, že třeba do budoucna, víš co, bude chtít člověk udělat nějaký sestřih nebo něco, tak se to vždycky hodí mít ty originální soubory, no, takže tady v tom jsem asi taky trošku OCD, asi to je dlouhodobě neudržitelný, ale tak za těch, já nevím, no, kolik to děláme, já nevím, 4 roky YouTubeko, tak za ty 4 roky to je nějakých 8 harddisků, tak to se ještě docela dá, no. Takže to je takový, stříhám na Dellu, G7 na notebooku, což je gamingový notebook, má to i7, Intel procesor, 1060 grafiku od Nvidia. Bylo to s 16 GB RAM, tak jsem to vytáhl těch 16 GB RAM, objednal jsem si z Česka 32 GB RAM, dal jsem tam 230. Tu 16 jsem dal ňuňu do notebooku, protože má taky Della. No a pak se tam vyměnil akorát SSDčko, tam bylo nějakých 128, jakože Cčko prostě, na kterým je systém a to bylo hrozně málo. Tak jsem tam dal 512. A vlastně to je jako by můj notebook, který používám na stříhání, s kterým jsem úplně nadšený, zvládá to stříhat ve 4K, jakž takž. Jo, není to úplně jako nejkomfortnější na tom 4K, dá se to v pohodě. No, takže to je asi tak. A to by asi jako všechno, no, co mi tak napadá, co by vás mohlo zajímat z techniky, no. Jestli jsem něco neřekl, nebo jestli vás cokoliv zajímá, tak klidně se ptejte v komentářích, rád vám na to odpovím. Myslím si, že to bylo docela vyčerpávající to video. Závěrem, co bych řekl, tak nezapomeňte, máme nový merch na Baluminátech, autařský. Máme ještě furt skladem, to tady odkryju, máme ještě furt skladem i tenhle ten merch s tou V8 Detroit Muscle. Takže máme i skladem ten druhý merch, co byl ten baluminářský, ten bílej, s takovýma těma klasikama, jako i Challenger a to. Tak rozhodně vyšte na www.livmore.cz a něco si tam kupte, protože prostě náš merch je nejlepší, to víme všichni, jo. No, jak jsem říkal, jestli máte nějaký dotazy nebo něco, tak klidně pište do komentáře a myslím, že to bude dneska všechno. Mějte se krásně a uvidíme se příště, ale čau!